A první závodnicí je Matilda Landová se startovním číslem 11. Takže Matildo, jestli trťák máme, můžeš jet. Modrej, jeď na modrej a pak teprve na tenhle modrej. Matildo, vynechala si první modrej kužel. Ten, tak a teď jedeš na ten slalom. Tak, Matilda nám zvládla zrcadla, sice si tam jednou šlápla, ale přejela to. Tak, teď tam jede opačně tu rotaci, musí se otočit a obě to doprava. Tak, a jedeme na offset. Ano. Tak já jsem volala na týba, aby jsme tam dneska začali. Ah, tak najít nějakou jinou a mě tam podobný hlas jiný. No, nevím. Asi spíš, ať si každý přijde prostě, když nebude trénovat, přijít, co chce, nebo nevím, jak se to udělá. Tak, Matildu máme v cíli, trošičku nám bloudila, ale zvládla to ve finále odjet s časem 2.54,00 a jednou trestnou vteřinou. Gratulace, druhý kolo bude určitě lepší. Tak, a na start by měl najíždět Pavel Lundmann. Ještě malý moment, já